Prosím pozor, vlak Eurostyky číslo 140, linky F1, dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 19:40. Z provozních důvodů dopravce nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Railjet číslo 78, linky F3, dopravce České dráhy ze stanice Graf Hauptbahnhof s příjezdem 19:13 bude 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Railjet train number 78 service EX3 operated by the České dráhy Graz Hauptbahnhof arriving at 19:13 is delayed by 110 minutes. The delay may change